Tady zase znova po týdnu a za 5 minut má vyjít nový update. I když nevím, proč sakra zmizel ten timer. Ale každopádně my se na něho dneska koukneme, no a uvidíme, co bude nového. Tak jsme tady, no a jdeme se teda kouknout, co je nového. Máme tady podzimní event, máme tady nové vajíčka, nové pety, novou server boost mašinu, nějaké eventy na serveru. Tady máme oranžovou banku, kočku, ach jo, prostě zase kopírka, prostě akorát změnili barvu. Nové odměny za index, nějaké konzolové vylepšení, potom tady máme 10x boost per Robux, to vůbec nevím, co to znamená, ale koukneme se na to. Lepší vyhledávání, hardcore FPS boost, nějaké změny a fixy, no a další update zase další sobotu. No takže nebudeme tady otálet a jdeme se kouknout a tady už vidím tyjo, ten nový event, v tady tomhle baráčku tady můžeme vidět tenhle podzimní event. A OK, hned jak se teďka kouknu doleva dolů, tak tady vidím nějaké zvláštní ikonky pro boosty. Absolutně nevím, co to je, jestli je to server boost, nebo je to z té mašiny, fakt nevím, ale každopádně to hned zjistíme. Protože server booster se nachází tady ve Voidu, no a jdeme se teda kouknout, co se nachází vevnitř. No a jak můžete vidět, tak to funguje vlastně tak, že vy použijete 20 boostů, no a vy vlastně potom budete mít pro celý server ten boost. Tady můžeme vidět, že už to někdo aktivuje, tyjo, nějaká Domča 2000. A nejlepší na tom je, že se to stakuje, takže vlastně, když si aktivujete normální boost a ještě budete mít server boost, tak budete mít vlastně ještě další větší šanci navíc, což je za mě paráda, i vlastně triple coins, triple damage, všechno budete mít navíc. Takže tohle je za mě hodně super změna a myslím si, že to hodně hráčům teďka ulehčí postup a hlavně hečování petu. No ale jdeme se teda konečně kouknout tady do toho nového světa, nebo spíš eventu, takže jdeme tam. No a takhle to tu vypadá, prostě taková podzimní krajinka. No a můžeme tady vidět dvě nové vajíčka. Super je, že tady je další nový huge pet, což je fakt paráda, dokonce jsem to říkal v minulém líku, že by to bylo super. A ten huge pet je naštěstí z tady tohle nejhezčího peta, z toho strašáčka, takže to jsem extrémně rád. A vypadá fakt zajímavě ten huge pet, už jenom tady tenhle normálně vypadá pěkně a ten huge potom bude vypadat ještě pěkněji. Jediná nevýhoda je, že tyhle vajíčka si můžete koupit jenom za gemy, takže kdo má malou gemu, tak bohužel tady těchhle moc vajíček neotevře. Ale jdeme to teda zkusit, máme teďka větší šanci, takže možná něco padne, zkusíme tady otevřít pár těch vajíček. Já už jsem jich docela dost otevřel, tyjo, a já jsem tyjo měl zaplý tady autodej, takže si to vypneme na chvíli, no aspoň uvidíme ty nové pety. Tak už mi padlo mytiko znova, tady tahle turky, máme tady další dvě mytikálky, dokonce zlaté, což je paráda. Tak no ale jdeme si kouknout, kolik mají damage, to mě asi zajímá nejvíce, protože jestli mají málo damage, tak to je celkem o... A OK, tak to je asi nejsilnější pet zatím. Lidi, to je nejsilnější pet ve hře, to je nejsilnější pet ve hře, tahle turky, protože v Goldnu má 103 trilionů, no a tady tahle Helicopter Cat má jenom 81. Tak tohle jsem úplně nečekal, tyjo, ale zajímalo by mě, kolik má šanci tady tenhle huge pet. To se samozřejmě potom řekneme i v dalších videích, které budu teď o tom updateu. Ale zkusíme si tady otevřít ještě pár mythicalů, tak super, nějaké padají, což je paráda. To je super, by bylo, kdyby nám padl hnedka ten huge pet, tak to by bylo úplně skvělé, ale samozřejmě nám nepadne, to bych musel mít obrovské štěstí, tyjo, a to já samozřejmě nemám. Ale teoreticky, pokud máte hodně gemů jako já, nějaké biliony, tak si myslím, že vám to určitě bude stačit na aspoň jednoho huge peta, pokud budete otevírat fakt dlouho. Protože pokud máte 4 biliony gems, tak vám to vyjde nějakých milion tady těchhle vajíček, takže si myslím, že z milionu vajíček vám 100% padne aspoň jeden huge pet, pokud to teda vůbec stihnete milion vajíček otevřít. No a myslím si, že zatím tihle peti jsou v klidu, sice nevím, proč ty ho dali zrovna tuhle tyho turky tady na hlavní pozici jako nejsilnějšího peta. Spíš tam mohli dát tady tuhle kočku, která je fakt pěkná a to je z těchhle petů nejméně vzácná. Ale co už, aspoň máme nejsilnějšího peta a to jsem v předchozím videu říkal, že by to docela uškodilo, tak to fakt nechápu, proč Preston dal zrovna teďka dalšího nejsilnějšího peta a ještě eventového, takže tenhle pet bude opravdu vzácný, až skončí tenhle event, no a jsem zvědavý, jestli další update přidají zase nějakého dalšího silnějšího peta.
No ale vajíčko je furt stejné, tady tohle drahé ještě se nezměnilo, to se změní až asi v dalším updateu. Jdeme si ještě rychle vylepšit tu turky na vlastně Rainbow, aby se viděli, kolik to má damage, takže let's go. Mám tady přesně 6 golden těch turkis. No a lidi, ten pet má 240 trillion damage, když je v Rainbow. Takže v Dark Metru bude mít tady tenhle pet asi zhruba nějakých 650 nebo 700 trillion damage. Víte, co mě ještě zajímá? Extrémně teďka zajímá, jestli se tenhle pet dá získat v hardcore světě. Jestli jo, tak to je celkem dost OP, protože teďka máte příležitost získat ty nejlepší pety do hardcore světa. No tak to mi lidi neříkejte, že to bude takhle jednoduché získat tak dobré pety. Ono to fakt funguje lidi, vy fakt můžete získat tohle peta i v hardcore světě. Sice tohle vajíčko v hardcore světě stojí 8 milionů, což je obrovský rozdíl, no a pro ty, co nemají moc gemů, tak si těch vajíček moc nekoupí. No ale každopádně máme obrovskou šanci ti, co mají gemy, získat tady tohle peta, no a tak takzvaně si ulehčit farmení v hardcore světě. Takže pokud teďka počítám správně, na 100 vajíček potřebujete 800 milionů gemů, no a na 1000 vajíček potřebujete 8 bilionů tady v hardcore světě. No pokud máte i slabší pety, tak se vám vyplatí farmit i tady tyhle horší pety v tomhle světě, to znamená i tady tyhle Scarecrow Cat a tady tyhle Hedgehogy. Já teďka budu hlavně mířit na tuhle turky, takže jdeme si otevřít aspoň tak 100 vajíček, no a uvidíme, co vám padne. No a lidi, tohle je výsledek po stech a více vajíček, takže otevřel jsem asi nějakých 150 vajíček, no a tohle mi padlo. Padly mi dva tady tyhle zlatinový nejsilnější peti, no a potom ještě 8 normálních. Zkusíme teďka štěstí, no a zkusíme to na 78%, doufám, že to vyjde, jestli ne, tak jsem teďka vyvejstil hodně a OK, sukces na štěstí. Rád bych ho dal, tyjo, rád bych ho strašně dal na Rainbow, ale nemám na to pety, takže nevadí, aspoň mám 3 golden. No a tenhle update teda dost ulehčuje hardcore svět a myslím si, že to je dobře. No ale bohužel, pokud nemáte moc gemů, tak v tady tomhle updateu moc neuděláte, protože tohle je vlastně update jenom na utrácení gemů. Každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, co si o tomhle dalším updateu myslíte vy. A já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.